přijela jsem se k vám podívat do školky. Proč? Protože já miluju vaření. A hned na začátku si zahrajeme takovou soutěž. Co má tenhle panáček za ty vlásky? Z čeho to je? Hranolky. Z čeho má očička? Bonbony. Obočí? Kárek. A z čeho je ta pusinka? Z buřtu. A teď mi řekněte, který ten panáček je zdravý? Tady ten a tenhle je nezdravý. Dám příklad. Banán. Je zdravý banán? Ano. Takže když byste měli banán, hodíme ho do pusinky tomu zdravému panáčkovi. Ping. Je zdravý cukřík, děti? Moc ne. Obyčejná voda. Je zdravá? Jasně. Tak do té banánové pusinky uzeniny a salámy. Moc ne, děti, jsou pro vás moc slané. Tak je dáme tady do té buřtíkaté pusinky. Co si můžeme říct, že 100% je zdravé, tak je ovoce a zelenina. Máte rádi ovoce a zeleninu? Tak to jsem hrozně ráda. Zelenina s ovocem živají párku nemocelí a každý rád je vidí. Těm z vás, co jedou mají, těm vždycky ruku podají. Mají strašně rádi lidi. Vitamíny. Oni nás ty vitamíny totiž chrání proti nemocem. Co je třeba tohle? Paprika. Paprika. A jakou má barvičku? A jaké znáte ještě papriky? Jaké? Červené. Poznali byste, děti, co je tohle? Salát. To je, děti, bílá řepka. Celer. Výborně. Já jsem paní mrklička, uzdravím vám očička. Zelenou se pyšním na tím, co se někdy udrnatí. Kolikrát za den bychom měli ovoce a zeleninu jíst? Já vám poradím, je to tolikrát, kolik máte prstíčku na jedné ruce? 5krát. Já vám teď rozdám takovéhle ty kolečka. Vy dáte na ten bílý talířek pouze věci, které jíme k snídani. Jenom zdravé věci k snídani. Výborně. Mohli bychom jogurtíček, mohli bychom mysli a párek v rohlíku zdravý není, ani koláčky zdravé nejsou. Výborně, děti. Uděláme 2 družství. Holčičky takhle za sebou a kluci za sebou, jako korálky. Já mám tady na ochutnávání takové kousky ovoce a zeleniny. Výborně, můžeš se posadit. A mňam to bylo? Jablíčko. Výborně. Hádej, co to je? Ano. A pořádně. Poznal jsi to? Niko, tak co to je? Poznáš, to je Výborně, šikovný. Máš ráda mrkev, tak já ti přidám, jo? Vy řeknete rodičům, aby si hezky s vámi sedli ke stolu, abyste mohli se najíst společně. Zkuste třeba tady kluci prostřít. Tak jak je to tady na tom obrázku. Na stolečky jsem vám dala takové hezké barevné talířky s ovocem a se zeleninou. Uděláte nějaký hezký obrázek. Každý ten obrázek je tak nádherný, že už jsem dlouho takhle krásné obrázky neviděla. Teď můžete si z toho něco, nebo dokonce všechno i spapat. Tak, teď jsem zvědavá, jestli to teda všechno spapáte. Tak děti, dopapejte to, co máte v pusince, nechám vám to tady, dopapáte si to ještě ke svačince a pojďte za mnou zase na kobereček. Tak, a když jsme říkali, děti, že ten sport je strašně zdravý, tak si teď na závěr zacvičíme. Je to jasný? A běžíme. Běžíme. A vítr se nafoká. Nadechneme a vydechneme. Já se s vámi loučím a zase se těším, třeba za rok se uvidíme. Ahoj!